Penzion pro seniory v ulici Ke koupališti v Mostě oslavil 30. narozeniny. Jeho obyvatelé se sešli ve společenské místnosti, aby si významné výročí připomněli s vedením města a pobavili se u doprovodného programu. Nechyběl ani slavnostní přípitek. My moc chválíme městskou správu sociálních služeb, jak se stará vlastně o ty jednotlivá zařízení u nás ve městě. My tomu jdeme samozřejmě naproti. Já si myslím, že jak zřizovatel, tak i městská správa sociálních služeb ukazuje, že seniori jsou u nás ve městě prioritou. Seniori se bavili u vystoupení skupiny Babči Mažoretky i ukázek tanců od tanečního studia Kamily Hlaváčikové. Dnešní oslavu 30 let penzionu Ke koupališti jsem si moc užil. Jsem první zařízení konečně, které je mladší než moje osoba, ale myslím, že ten program byl moc povedený a myslím si, že když jsem tady měl možnost se bavit se seniorama, tak se jim to líbí. Jsou rádi za ten penzion tak, jak je provozován a já budu věřit, že minimálně dalších 30 let tady ve městě bude fungovat. Tak já vždycky dám hodně na takovou energii a tady v penzionu Ke koupališti, tak to na mě dejchne pozitivně. Je to tady vzdušné, je to tady takové, přestože téměř v centru, dá se říct, ale je to tady taková klidová, hezká zóna. V penzionu je stovka bytových jednotek. Zařízení slouží lidem, kteří nepotřebují pomoc druhé osoby a zvládnou žít ve svém bytě. Do objektu se v posledních letech investovalo a další vylepšení penzion čekají. Z těch posledních investičních akcí, tak to byla třeba výměna vlastně plotu, je typizovaný, je krásný, je průhledný, přesto bezpečný, splňuje všechny možné parametry. V rámci projektu Hejbni mostem, tak je na zahradě nový altánek, náš zahradník tam instaloval krmítka, máme novou branku a děje se toho tady spousty, protože nejenom lidé, ale i ten majetek stárne, ta doba si žádá prostě hezké věci, nové věci a je to snaha města, vlastně našeho zřizovatele i naší organizace, aby se tady dobře žilo.